Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a Gelvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft. Teď nám tady někdo sebral uvězněného horníka, trpasličího, ty parchante. Tak si bude muset najít nějakého jiného. Tady tenhle ten vypadá, že by mohl... Jo, takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Vezmeme si tady ještě tyhle zmrzlý artefakty. On se může teleportovat, jak to, že se předtím nemohl teleportovat? Myslím, že artefaktů najdeme dost ještě dál, jasně. Tyjo, tady je lidí normálně, kolik těch lidí ještě jako hraje takhle na nízkých levelech a přitom má Vovko strašně málo teďka předplatitelů. Jo. Přitom mi to teďka vyžere, ten šmejt. Ty parchante. Tě proplesknu. Šmejde mi to krást. No přitom to tady vypadá jako, že to... Že tady těch lidí jako je docela dost. Smůla. Tak, to si vezmu. A potřebuji ještě... Jednoho. Ne, ty šmejde. Nesnáším questy, když je tady víc lidí. To je opravdu voprus. Protože pak vám to seberou. Všechno. No, nebych se vrátil k tomu, co jsem říkal, což už si nepamatuju, co to bylo. Ale, že Vovko má teďka strašně málo předplatitelů, jo. Tak nějak milionů ve svých největších chvílích, ve své největší době, v své největší slávy, to jsem chtěl říct, a po třetí se to povedlo, se Vovko mohlo pyšnit nějakýma 12 milionama snad. A to už je opravdu slušný číslo, no. Teď to padlo, ono to padá konstantně od konce Wrath of the Lich King. To taky musíme zabít. Koncem Wrath of the Lich King, kdy se přecházelo na kataklizm, tak prostě to začalo klesat. A lidi začali odcházet, zvláště pak s tím, jak kataklizm prostě probíhalo, jak trvalo. Tak lidi čím dál tím víc odcházeli, protože kataklizm jako nebylo zrovna úplně, co jsi měl zít, normálně mining, protože tady je spousta věcí. Kataklizm zrovna nebylo jako úplně extra povedený rozšíření, co se týče teda jako aspoň z pohledu většiny fanoušků, nebo možná spíš té hlasitý většiny fanoušků. Já nevím, já s kataklizmem mám takový smíšený pocity mám s kataklizmem, protože jednak teda osobně si myslím, že kataklizm toho přidalo asi víc než některý jiný rozšíření, než některý jiný datadisky. Si vemte, že datadisky jako dobře Burning Crusade, tu to je nějaký chlapák tady, Hammerspine, toho asi zabíjet ještě nemusíme, no tak uvidíme. Není rare, že bychom zabili. Rare je, no tak toho zabijeme. Je rare, z něho bude nějaký slušný poklad. Cítím gnoma. jo, cítíš, chlapče. Cítíš gnoma na levelu 12. A to už máme. No, protože třeba Burning Crusade, že ho přidalo novou planetu. A Wrath of the Lich King přidal nový kontinent, co bylo Warlords of Draenor, tenhle parchant Sonorn. Warlords of Draenor přidali, vlastně upravili časovou linii a vrátili jsme se zpátky do Outlandu, respektive Draenoru. Takže to bylo furt něco jako přidávání. Jenže Cataclysm prostě udělalo to, že změnilo kompletně celý předchozí svět, že jo?
A ten předchozí svět je docela jako sakra velký. To není zrovna malá záležitost, ten předchozí svět. Jasně, ne, úplně všechny zóny byly nějak jako razantně drasticky změněny, ale spousta z nich ano. Vemte si Barents, vemte si, co ještě se změnilo, Ungorokráter, jak se to jmenuje, asi ty, vidíte to, mám mapu, ne přece, Tanaris se změnil, Ungorokráter se změnilo, Silithus myslím, že ne, Ferelas se myslím, že taky změnil. No, Baren se změnilo úplně razantně. Mulgor myslím, že ani ne. Dustvalou máš taky nějak extrémně ne. Dezolace se, mám takový pocit, změnila. Jo. Přidali se navíc nový zóny. Uldum, Mount Hyjal, Vashir, což teda jsem nesnášel tuhle zónu, ale jako bylo to zajímavě udělaný, ale fakt jsem to neměl rád. Eastern, teda Twilight Highlands a další a další. Takže kromě toho, že se ty zóny kompletně, ježišmarja, kompletně překopaly ty starý původní, tak jsme dostali i několik nových, takže vlastně to pomalu byly dva datadisky v jednom. Bylo to ovšem teda v podstatě výměnou za to, že jsme nedostali jsme nic jakoby ve formě postav. Wrath of the Lich King přinesl novou klasu, Death Knight, ale to jsou ty, na ty se neutočí. Přinesl Death Knighta, Mist of Pandaria, vidíte, na Mist of Pandaria jsem úplně zapomněl, že jsem ji neměl rád. Mist of Pandaria přidala Manka, Mistov Pandaria přidala v obojí, tak to bylo taková jako asi vynahrazení za kataklizmu, protože jsme přidali novou, jsme dostali novou rasu a dostali jsme i zároveň novou třídu. Pojďme se podívat tady senátora Mir Stonehallowa. No jo, tak to je úplně z toho celý chudák hotovej a úplně si oddychl, že jsme zachránili tolik těch horníků tam a že dá vědět jejich rodinám. No, my si můžeme vzít teda spoustu věcí, ale nic nemůžeme vzít na sebe, tak si vezmeme to nejdražší. Super, nic jiného pro nás nemá, tady teda frajeří na tom, na motorce. Ty bláho, tu máš motorku, to je co, no počkej, kdybych já měl level... Počka, level 11. Jak víš, že mi to neoznačuje? Cože? On má... Franklin... Co to je? Jak to, že má... transportér? Já můžu mít transportéra. Co to je? What the hell? Cože? To... Tak to nepobírám. Teď já to nemůžu mít. A nemůžu mít ani ten skill přece. Nemám riding skill, no to se bude tady v Umbersteel Ranchu. Wow, to možná se budeme podívat zpátky. Tak to je masakr. To si budu muset zjistit, to si budu muset najít. Jak to, že může jezdit před levelem? Má řidiče? What the hell? Co to je? Já chci taky. Do příští epizody se na to musím podívat. Dobře, jasně, byl jsem schopen najít artefakty. Nemáš zač, děkuji za to, že jsme byli schopni donést mu ty artefakty a budou vystavený v Ironforge v muzeu společně s příběhy těch, kteří zemřeli při snaze je odhalit, najít. Tak máme kalhoty, hele, nový kalhoty, dostali jsme ještě back osmislotovej. Já jsem si zase zapomněl to. Máme pásek novej, super pásek máme, jasně.
Já jsem si zapomněl vzít koupit bagy. Mám to dát takhle seřazený podle velikosti. já jsem si zase zapomněl koupit bagy, tak si koupíme si pak nějaký bagy. A ještě jeden quest tady někde je, tamhle, odezdáme quest. Jo, počkej, aha, to je... Ne, what the hell? Co se sakra děje? Odjel teďka před chvilkou, what the... Není to součástí questu tohle s to náhodou. To je součástí questu. No a to je přesně to, jo. Kataklizm to totálně překopalo tyhle staré zóny. No, ten nechce všechny pozabíjet, ty trogy. Počkej, on tady jezdí zase nějaký, tady má tu motorku. Oni mají všichni toho transportéra! Co se to děje? To je quest? To musí být nějaký quest. Mi neříkej. To není quest, to prčit, co se děje. Nic, rychle, jdeme. Já se chci do příští epizody podívat na to, jak to funguje. You've been great help securing the mines and rescuing... Jasně, no nemáš zač, že jsme ti pomohli. Dobře, kapitán Taran a Horolové udělali pokrok v Dunmorogu. Ale něco ho trápí, asi nějaký seržet Bahrum a jeho jednotka. Ty naposledy viděli na cestě k jezeru. Aby tam založil nějakou skupinu, nějaký malý tábor, nějakou malou základnu. Takže se půjdeme podívat na seržanta, protože evidentně o něm už neslyšeli. No a evidentně, tohle to mě teda strašně štve, to, jak oni si tady jezdí v motorkách. A vzhledem k tomu, že já mám motorku taktéž a nevím, jaký teda takovým způsobem použít, tak se Franklin Martin, transporter, tak si dáme teďka pauzu a za vteřinku jsem zpátky s tím, abych viděl, jak jezdit na motorce. No tak jsem zpátky s informacemi o tom, jak získat šoféra. A šoféra získáme tak, že musím nasbírat 35 erlumů. A to bohužel si myslím nemám. To mě štve, ale hlavně, že tady není žádný vyhledávání. To bych asi mohl hledat věčně, co... Hlavně teda nevím, kde to vůbec hledat. Hodit 20 skvělých ryb, 8 fish, což je... OK. Možná v collections, heirlooms... Když dáme všechny... Já mám 19 heirloomů. Wow! A musím jich mít 35 na ten achievement. Abych dostal řidiče. Takže na to si můžu zatím nechat zajít. Chuť. Dobře, dostali jsme další quest. Máme se teda podívat potom seržantovi. Tak jdem na to. No a abychom se vrátili k tomu, co jsem říkal. Takže kataklizm toho změnilo opravdu hodně. Změnilo toho tady hlavně celý ty zóny původní. Takže tam je přesně ten důvod, proč já to kataklizm jako na jednu stranu i docela mám rád. Hlavně jsem ho hrál hodně, to bylo zrovna období, kdy jsem hrál hodně WoWko, takže mám nahráno z kataklizmu docela dost. Ale zároveň prostě mě to nějak jako extra nebralo, vzhledem tomu, že to zničilo ten starý svět, na který jsem byl strašně zvyklý a strašně dlouho jsem v něm byl a hrál jsem ho. Vyvoláme si nějaký zvířátko. A... A takže to je takový jako
fajně se to mísí, no, ve mně. Slepici, ty Pet Battle taky nějak jako extrémně nehraju, to je, já nevím, mě to nějak, nezaujalo. Nějak mě to extra nebavilo. Murkáblo. Murkáblo je special, myslím, že Murkáblo jsem dostal za to, že jsem si koupil virtuální lístek na BlizzCon. Že jsem sledoval streamy z BlizzConu. Já nějaký pocit, že jo, no. Proto Drakea možná si... Tady mám nějaký čičinky. Spirit of Competition, to je strašně starý. To je 2008, myslím, že když byla olympiáda. Co to bylo? Peking, že jo? Olympiáda v Pekingu. Takže 2008 z olympiády z Pekingu. Dáme si proto Drakea. Samon. Tak. Šup. A... No, že to kataklizm je takový pro mě, ale jo, jako přidalo super nový questy, super zóny, ty základní, ale jak říkám, to prostě odstranilo spoustu, wow, ten vypadá hustě, spoustu té původní klasiky, no, což je zase škoda, ten vypadá hodně dobře, takhle se mi líbí trpaslík. Jo, je dobré vidět, že senátor sem nepřišel sám na vlastní pěst, protože to tady nebezpečné, budeme potřebovat veškerou pomoc, abychom dostali situaci pod kontrolu. Tak, co se tady děje vůbec, jako, co se tady děje? Kurghorn, to je zajímavé jméno. Jo, takže to narušilo tu rovnováhu elementů a... Jak tak koukám v pozadí, tam vidím ty vodní elementály, tak to koukám, že se tam asi nějak celý vynořilo ze země. Jasně, water elementálové. No tak prostě mají tady problém s water elementálama, takže jo, vyřešíme. A je tady... No, tenhle ten je, to je šaman asi nějaký, protože ten je ve spojení s těma elementálama a strašně ho štve teda, že se s nima musí bojovat a snažil se nějak přesvědčit, aby s námi nebojovali, ovšem oni jsou celý poblázněný z toho, jak to Deathwing celý tady rozboural, celý ten svět, narušil rovnováhu světa a my musíme zabít teda elementály, kteří jako ve výsledku špatně nejsou, že jo, oni se nám snažili už ve spoustě situací pomoct. Hold, ale teďka prostě... Wow, co tady dělá stovka. A máme tady zamrzlý naše horaly. Tak. Problém je ovšem už, že už si vůbec nepamatuju, proč jsem vůbec začal mluvit o tom kataklizm. A co jsem vlastně tím chtěl říct? Au. Co je tohlensto? Já můžu něco... To vždycky ono to ukáže, že člověk může použít nějaký jako super kouzlo pak, že jo, ale... Já mám všechny kouzla daný tady, ne? Unstable Affliction, Shadow Bolt, jasně. Health Funeral, jasně. Drain Life, jo. Creative Health, jasně. Corruption, jo. Nevím, co jinýho. Co jinýho. To možná do budoucna asi. No, já jsem si dal teda to Affliction. Nevím, jak teďka, no. Nevím, jak... Nevím, jak ve Warlords of Draenor, jak je na tom Affliction, Afflilock, ale když jsem hrával, tak Afflilock byl docela dobrý. Teda jako asi si myslím, že jeden z nejlepších, no. Tak. Tak máme splněno. To bylo poměrně rychlé. Ještě zabijeme tady toho, ten nám tady tak jako brání v cestě.
Nech mě bejt. Tak. Dobře. A pojďme odezdat tady questy, pojďme to odezdat prvé Kurghornovi. No jasně no, tady se stalo chudák celý smutný, že jsme je museli tady pozabíjet. Já se mu ani nedivím. A to jsem vždycky nesnášel ve Vovku. Jo, tady jsme zachránili ty pajzdyky. 13. level, super, tak nám to teda stoupá nahoru hezky rychle, když se nezdržíme těma překladama. tady jsou Dark Iron trpaslíci, jo. No tak ty bláho, na ty se musíme podívat. No jasně, oni se snaží využít toho bordelu, který tady nastal, protože vždycky soupeřili s trpaslíkama z Ironforge a vždycky se snažili je porazit, no. Ale to jsem chtěl říct, že jsem vždycky ve WoWku neměl rád ty questy. Třeba když jsem hrával za Hordu, tak v Barents tam byl pár takových questů, no pár, bylo jich tam docela dost, těch questů, a docela mě štvali, no, prostě zabíjí 10 tady, nebo zabíjí 4 zebry, nebo tam nebyly 4 zebry, tam byly, myslím, že člověk z nich musí něco sebrat. Kopita, myslím, že. Myslím, že to byly kopita? Nevím, nejsem si jistý. Ale každopádně to mělo tak strašně nízký drop z nějakého důvodu. Teď se to zvedlo, teď jsem tam byl nedávno. Dělal jsem tam pár questů za šamana, za Taurena. Ale dřív to byl tak nízký drop, že jsem těch zeber musel zabít asi 20, abych měl ty čtyři kopita, což je teda jako vtipný, vzhledem k tomu, že každá zebra má 4 kopita. No, tak nevím. zabijeme tady ty trpaslíky, Dark Iron trpaslíky, a myslím si, že to bude asi pro tuhle epizodu všechno, ale Snow Cup, toho ještě nemáme ve sbírce. A nebudeme se tím zdržovat těma pet battlema. Zabijeme tady trpajzlíky. Je to taková skoro bratrovražda, já teda si osobně nepamatuju to pozadí, ten příběh za těmahle trpasličíma rozbrojema. Jak to tam, já myslím, že byli sourozenci ty vůdci těch trpaslíků. Že jo, trpaslíku z Ironforge a musíme zabít kapitána Belda, protože drží nějaké plány útoku. Kapitán Beld by měl být pro nás asi nějakým, pro nás by měl být výzvou, ale kapitán Beld se sklátil k zemi a je po kapitánu Beldovi. Tady je truhla, ale nejde otevřít, no, tak to je škoda. Něco tady ještě můžeme? Opravdu bych si měl už přečíst zase nějaký ty knížky z WoWka, protože ten... Ačkoliv na to hraní jako takový už člověk nemá tolik času jako kdysi, že jo. Za mladých let, kdy jediné, co bylo, tak strávil pár hodin ve škole, pak přišel domů a hnedka k tomu sedl a pařil celý den. Pokud teda samozřejmě nemusel dělat nějaký úkoly nebo něco takového. Tak teď už na to tolik času bohužel není. Ale ty příběhy z toho světa jsou pořád zajímavý. Vždycky byly zajímavý a vždycky mě zajímají a pár knížek jsem přečetl, jednu knížku, pak komiks, který byl na 3 díly, ale to byla taková prostě knížka, no, ale byly to 3 díly. A teďka tady mám ještě jeden rozečtený komiks, ke kterému jsem se ještě nestihl vrátit, jsem tak v půlce a nějak furt ne a ne najít čas to dočíst. A hlavně koupit další 2 díly, protože opět je to první díl. No, problém je, že teda on stojí asi 400, 500, tak nějak. Se musím podívat, jestli ho ještě mají skladem, nebo Bůh ví, kde ho budu shánět. No, ale tohle to bude pro tuhle epizodu všechno. Tady se vrátím, odevzdáme quest a budeme pokračovat až příště. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Gelvinových dobrodružství a z World of Warcraft a já se budu těšit někdy na příště. Tak čau.